dobře, a tady někdo volá? Okurka, bezva, tak to jste všechno poznali. Milé děti, vyhlašujeme olympiádu z kruhy. Ale ničeho se nebojte, plavat nebudeme, budeme z kruhy totiž běhat a závodit. Když po ránu probouzí se sluníčko, to je krása, nakouknu hned do všech pokojů. Celá rodina je vzhůru na nohou, uděláme dnes oslavu světovou. A jdeme. Pohodi. A všichni. Po. Já vás neslyším, ještě. Pohodi. No, vidíte. Pohodi. A teď přejdeme ke slavnostnímu pasování předškoláků. Karolínku přivítejme, do školy štěstí přejme. Pasujte z předškoláka na školáka. Už se těšíme, až přijedeme za vámi do školky a s dětmi si zadovádíme. Rozlučku a další pořady pro děti najdete na našem webu gabinakatka.cz.